Ahoj, já jsem Maki a vítám vás se další Robloxu s Vandou. Jus. Dneska tady opět budeme utíkat z vězení, ale z něj jsme ještě neutíkali, takže to je pozitivní. Je to nové vězení, zase nás zavřeli, ano. Nové vězení a tohle, dostali jsme Robloxu na začátek bečet. Ok, kudy polezem? Asi bych řekla, že tudy. Předpokládám, ano. A je škoda, že tady není žádná hudba. Můžeš mi vysvětlit, proč ten vězeň je za tou turbínou tam? Nevím, ale radši jsem to nepokoušela. Zabilo tě ta turbína nebo ne? Ne, nezabila. Ne? Škoda, to by bylo, už se tam rozprskla ta krev, dobře, tak nic. Očividně utíkáme zase opět ventilačkou. Je fakt, že je škoda. Jen tak. No, já jsem se dotknul tebe a já jsem spadl a umřel. Máme tady opět nové checkpointy, což je zase cool, protože je to zase něco novýho. Zároveň je fakt škoda, že tady není hudba, ale určitě mám skočit teda sem. No jasně, tady teda, oni tam byli, měly být bloky, že jsme se měli jako prokopat, ale bohužel ty bloky tam nejsou, takže to je taky škodivý. Okay. Že se prokopovat nebudem. To je, proč jsi spadla? Já nevím, mě to prostě jako uklouzlo. Jo, uklouzla nožka. Jako uklouzlo, no. Jasně. Uklouzlo, prostě. Já asi jinou výmluvu tady k tomu nemám, jinak máme takže jo, fakt máme plavat hustý. Má plavem, prostě plavem. Dobře, plavem hustý. A očividně radši se nebudem dotýkat toho zeleného hnusu, který je pod náma. A který zároveň i padá do té vody, to je fakt hnusný. Řekla bych, že možná ta voda by byla radioaktivní, takže bychom byli celý radioaktivní. Jako v podstatě jo, no. Což taky není dobrý. Ale jo, myslím si, že je to zase něco novýho, co se týče takhle escape či obíček, to je jedno. Tak je to zase něco novýho, že tady zase plaveme. Jo. To je dobrý, kam se dostaneme vlastně teďka? Hele, nevím, očekávám, že teda vylezeme ven z potrubí, ale možná budeme venku. Počkej. What? Můžete mi ukázat teďka v té místnosti, kde je ta trubka? Jo, taky bych se rád zeptal, ale hlavně mi to dvakrát portlo, jo, což bylo takový trošku divný. No, ale hlavně je, že tady je nějaký policajt, který ti říká, že nikdo neuteče z věznice, jo. Hej, co ti připomene, když takhle koukáš na tu věznici, budem tomu říkat věznice, jo, co ti to připomene za hru? Za hru? Ta hra sice není věznice, jo, není tam věznice, ale držej tam lidi a je to dost podobný, akorát jsou tam schody dolů. Já vůbec nevím. Vůbec nevíš. Nevím proč, ale já když jsem akorát sem vlezla, když si stopneme sem, jo. Pokud víte, kterou hru myslím ještě předtím, než ji řeknu, tak to zkuste napsat do komentářů si tipnout. Ale mě to připomíná hru, pak vám ji řeknu na konci. A jestli se na to Maki vzpomene. Počkej. Chvíli, já si to napíšu a vzpomenu si na to. Dobrý, tak my se nebudeme zdržovat a jdem dál. Hru jsem si napsala, kdyby náhodou, že jo. Na temě, že jo, já většinou zapomínám. A jak svin, no. Jak svin, ano. Jinej, co tady je tohle čák? Nevím, asi jsou vyplavený záchody, nebo já nevím. Je pravda, to mi trošku připomíná dneska. Tak my jsme měli dneska po prvý jsme měli otevření okno v noci, protože nám bylo celkem dost teplo, navíc teda taková nepříjemnost. O půlnoci nebo něco málo po půlnoci, tak tady... Dost, ne že byli jako, byli nahlas prostě mladí, ožralí lidi. Jo, to bylo takové, budilo. Ano, mě taky, takže to bylo taky nesympatický a právě u holek, jako u pejsku, tak jsme neměli otevřený okno velký, jako v kuchyni, ale na záchodě, tak jsem jim tam taky mezi to dala, mezi dveře vlastně toaleťák, aby ty dveře kdyby náhodou nepráskaly kvůli tomu vítru, kdyby byl nějaký. A samozřejmě, aby jim tam vůbec šel nějaký ten vzduch. Tak, yeah, jo. Taková, že mi to jako připomnělo ten velký toaleťák, no. Dobře. Jinak, proč tady máme, nebo co si to je na tom, jako co to je to růžový, jako? Hele, nevím. Trochu mi to připomíná žvejkačku. Jo, žvejkačka po celý, po celý chodbě. Jo, já už jsem jako viděla i tuhletu mapu ze spoda momentálně. Dobře, já jsem se třeba před chvilkou jednou spavnul úplně mimo, jo? No, já právě pod mapou, takže jsem ji viděla jako ze spoda.
Jo, tak to bylo něco podobného. občas se nám to teďka stává, co jsem si tak všimla, ale tak to je asi burst. Jinak teď máme žlutou podlahu a dost velký věci, jinak teďka, když si to tak vezme, tak ty věci jsou spíš jak na obry. Climb up here, jo, takhle. Jo, to je pravda, jak na obry, no. Jak na obry. Super. Jo, to bys nesměl spadnout, takže musíme někam nahoru, jo. Jo, aby jsme teda asi přivolali výtah nebo něco takového. Checkpoint? Hele, uvidíme. Tam se dostaneme. Hlavně nespadni. Žebřík? Hlavně nespadni. No již. Pomalu. Tak mě nelez před ksicht. Ne, to já rád. No, to já vím. Tady to není úplně úzdí. Jak je to vysoký, kurňa? Nevím, ale je dobrý, že tady jsou ty checkpointy. Díky bohu. No to jo. No jasně, ale když spadneš dolů, tak je ti checkpoint k ničemu, protože neumřeš. No tak si dáš reset a máš to. Jo, takhle to je, že nefunguje výtah, takže musíš vylézt. Je pravda, že většinou by tam byly asi někde schody poblíž. No to by měly být, no. Ale i tohle je dobrá alternativa. Teda jako, si bych to nechtěla chodit, ale... To musel někdo vystavit, ale zase. No, to je taky pravda. Ale jako nechtěla bych to chodit. Jinak jsem tam, tady jsou jako skřínky donuty poházený. Já jsem čekala, že ten donut dostaneš. Já právě taky, proto jsem přes něj přešla. Byl tam takový jako nalíčený, že pojď se mě vzít. A ono jako nic. Jo, pojď, ne, ham. Jinak teďka ty naše jídelní stoly jsou taky jako oblezlý něčím hnusným. Jo, no. Ježišmarja, můžu přestat umírat, když se toho nedotýkám. Co to je za kra? Momentálně neumírám já, když se toho nedotknu či dotknu, že jo? Ale díky bohu, že aspoň i někdo jiný než jenom já. Sláva. Jsme tady na záchodech, který tady jsou úplně vyplavený a vlastně je tady spíš nadbytečné množství záchodů. Jo, já jsem zase pod mapou. Jo, to chceš. Nadbytečné množství záchodů. Můžete si všimnout, že v každé kabince byl záchod, ale i venku máte záchody, takže kdybyste nechtěli do kabinky, ale budete si chtít s někým povídat, tak tohle by se vám líbilo. Jo, to by byla paráda. Že jo, to mi teďka připomíná, jo. Můj sen asi před 4 dny se zdálo, že jsem na nějaký škole a záchody tam jenom v učitelských kabinetech. Na féra, takhle asi, jako když si sednete na ten záchod, tak za váma jsou stoly a jsou tam učitelé a mají tam prostě ten svůj kabinet, že jo. A takhle jsou do řady udělaný záchody a vy prostě v podstatě trůníte a všichni na vás čumějí. Tak to byl fakt divný sen. Asi takovýhle záchod bych v životě nechtěla potkat, ani poznat, ani si nikdy na něj sednout. Je to fakt divný. Takže tak, jo. Jinak Vendo, co tě to tam teďka čeká? No, nějaký malinkatý obíčko, který vypadá velmi pěkně. Jako vypadá to zajímavě, trošku mi to připomnělo takový hodně jednoduchý Minecraft, co se týče těch bloků. Mě to trošku připomnělo Sonika. Jo, nebo vlastně teďka jsme ho hráli. takže je to pravda, no. Cool. Jinak strašně moc krabic, ale obecně to obíčko je takový hodně prázdný, nebo ty místnosti jsou strašně prázdný. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale já jo. Jinak opět nějaký velký poklop a teďka tady máme dokonce šutry. A jo. Teďka ale jako možná už půjdem ven. Možná už půjdem nahoru, uvidíme světlo. Vypadá to nadějně, že uvidíme světlo na konci tu... Dobře, tak ne. Ne. Aha. Tak to tak vypadalo, že to je jak světlo na konci tunelu. Tunelu a máme tady, ježišmarja, tady jsou ani nějaký hnusný vylitý ty vogo na podlaze nějaký slizí nebo co to je. Jo. Hnusnej Je to nechutný, co je sakra tohle, tamhle je banka, kterou máme vykrást. Očividně jsme se dostali asi z nějaký trubky. Počkej, můžeme vzít helikoptéru. Ne, nemůžu, tak nic. Ne. Takže tohle je prosím trubka, která vede do věznice a máme tady obří posilku, která je, já nevím, jestli tohle jako, že to limituje, že pod tím nic není, nebo jestli to má ukazovat jako vodu, ale zase je divný, že tady jsou takový stromky, což asi jako ne. Tohle zase vypadá jak baterky, jo, ale asi to mají být nějaký barely a tohle se má očividně asi točit, ale očividně se to netočí. Tady někdo udělal chybu. Jo, ale
Tím pádem bude mnohem horší to přeskočit, ale good, divím se, že jsem to teda dala. Já, jakoby, ona ti to nic neudělalo, takže je to fakt divný. Tak to je dobrý, já myslím právě, že když se to dotkneš, jak umřeš. Policejní auta, který tady jenom stojí a očividně nás spíš jako vítají do té banky. Stop right there, ano, máme tady stojí zastavit, ale no, my jsme se nezastavili. Očividně máme utíkat, a banky zívá. A teda došli jsme do banky a opět jsme jak v nějakém skladišti. Mně přijde, že jako máme vykrát tu banku. No jasný, ale ty policajti, jak kdyby ti tam úplně ukazovali. Pojďte tam, to máte, můžete si vzít, co chcete. No, to je pravda. Tyhle ty lasery jsou strašně těžký, vidíte, úplně to nezvládám se schejbávat a prostě ninja level prostě není dobrý. Ninja level není dobrý, co? No pro mě taky jsi šel jenom dopředu, tak jako... Jo, to je ale pravda, no, jako to v podstatě ty lasery byly k ničemu úplně. I tohle bude těžší, tohle bude teda pro mě těžší. Moje skákání přes krabice je těžší než vyhnutí se laserům, jo, profesionálním. Jo, protože co si budem, je to fakt dlouhý. A věřím tomu, že umřu opět v polovině. A tady bych to mohla přeskočit, kdy to přeskočíme, ano, trošku to ochcáváme. A mám to. Teďka, ano, opět lasery, který prostě by se měly asi očividně hejbat, ale jako nehejbou se. To je, teda, je, já bych to dala, aby se to hejbalo. Ano, to je naše plus. Aha, teďka máme temno na konci tunelu a očividně máme checkpoint a... Že by konec? Ne. Je, tak jako ne, já jsem si fakt myslel, že je konec. To je to nějaký dlouhý, tyjo, co se děje? Je to... Dlouhý. A očividně opět nevím, jestli pod náma je voda, nebo obrácený nebe. Takže to je jaký velký zrcadlo? No, jo. Asi. Jak jako, že jsem chcípla? Tady máme asi... Jenom koleje. Koleje, já jsem to chtěla taky říct, ale si řeknete, jak se to kurva jmenuje. Dobře. Tohle jsou dost divný auta. Jinak teďka, Maně, teďka jakoby, jak už jste dál v tom obíčku, nevím, jak daleko to bude. Ještě. Ale je... Zkoušíš to tady, je to, jo? Moc ti to nešlo. Já jsem to bochcát, no. Tak mi dost jako vadí, že tady není ta hudba, nějaký zvuky, že prostě jdete fakt... Asi jako když to hrajete sami, tak prostě to musí být ještě horší, než když to hrajete... A tohle máš přeskočit jako jak. A jo, tam chybí blok, ne? Tady chybí blok, takže já si myslím, že to stejně jako nemůžem doskákat. Ne, to je vidět, tam chybí blok úplně totálně. To nedokážeš přeskočit. Dobrý. Já bych tomu obíčku dal tak 5 z 10. Jo, tak 4 z 10. Jinak zase tady jsou baterky. Tamhle očividně vlastně vy přeskáčete něco, co nevíte, co je. Přeskáčete to z jednoho konce na druhý, který vlastně je úplně na té stejné straně, kde jste vlastně začali, takže to stačilo jenom tady přejít. Jo, kde mám tu myš, jenom takhle přejít a byli jste na konci. Takže v podstatě to nemá ani moc smysl to doskákávat, navíc tam to ani to nedoskáčím, že jo. Takže nevadí. Tohle escape byl fakt divnej. A vlastně jsme utíkali z věznice, pak jsme něco vykrádali a teďka nevím, kudy jdeme. Teď nás nahání policie. Očividně, ale vůbec nemá to smysl, takže nevadí. A jinak, takhle nakonec videa, tak ta věznice mi tak připomínala Outlast. Kdy jste v té psychiatrii, jak tam máte ty lidi, kteří jsou divní a chodí za váma ten buřtíček, jak vás tam nahání, tak tam, že máte dvě patra a schody dolů. Vidíš, tak to by mě třeba nenapadlo. Jo. Jestli víte, kde je buřtíček, tak se koukněte na Smusu a budete to vědět. My si vidíme další videjka, takže doufám, že najdeme něco lepší než je tohleto. Mějte se krásně a čus. Čus.